Tady Echo hovoří. Z vysílacího stanoviště Cinestar Anděl z nejkrásnější evropské ba světové metropole, kam se v tuto chvíli dokoulely už téměř 200 pozoruhodných filmových kousků, vysíláme zvláštní zpravodajství z dnes už legendárního Febiofestu. Ten totiž do Prahy láká největší světové hvězdy Leluše, Michalkova, Sauru, Klaudii Kardinál a letos také Lecha Majevského. Dneska je mnoho filmů, které vypadají ani než jak televizní inscenace, ale rovnou jako rozhlasové inscenace, protože se nedá na nic koukat. A pokud existuje ještě filmové umění, opravdové filmové umění, to znamená to, že zaprvé vychází z výtvarného umění, nebo kombinuje výtvarné umění, poezii, velké drama, hudbu a opět výtvarné umění, protože to je to nejdůležitější, tak to je přesně, to dělá Lech Majevský. Pro mě je to velice optimistické, že dokáže takový umělec dneska ještě přežít. Jak když jsem viděl jeho poslední film Mlýn a kříž, tak jsem tím filmem byl sice nadšen, ale řekl jsem si, no tenhle film se bude ale velice těžko prodávat. Naopak, ten film byl prodán do 55 zemí, z toho do 48 do normální kinodistribuce. Lech Majevský osobně. Mistře, kde hledáte pro svá díla inspiraci? Obecně se inspirují umělci, takže mé filmy jsou vlastně o umělcích. Povídky jako Vojáček nebo Basquiat jsou o světě konceptuálních umělců. Napsal jsem scénář pro Juliana Schnabla k filmu Basquiat, nebo mě také moc zajímali malíři jako Bruegel a Bosch. Je tu zahrada pozemských slastí, no to je přece vrcholné dílo. A nyní Mlýn a kříž. Ten film je postavený na základě Bruegelova mistrovství. Když strávíte čas děláním filmů o umělcích, když jej trávíte s tak úžasně zajímavými lidmi, kteří doslova tvoří nervový systém pro společnost, stávají se pro vás velmi důležitými a osobně s nimi rostete. Na Febiofestu, který už slavně vstoupil do své druhé poloviny, měla polská delegace silné obsazení. Do Prahy zavítal i věhlasný kameraman Slavomír Idziak, který spolupracuje například s Ridley Scottem, s Kieślowským, ale především s Krzysztofem Zanussym. Krzysztof Zanussi, Polish director, who is sort of the intellectual Krzysztof Zanussi je velice intelektuální režisér, on jde hlavně po smyslu. Já jsem si do té doby myslel, že kameraman je jen nástroj režiséra, a najednou jsem u Zanussiho poznal, že může být i spoluautorem snímku. Polská kinematografie se na festivalu blízkla i výpravným velkofilmem, který tematicky čerpá z nedávné historie. Ale teď už honem do Pondrepa. Kino Jiřího Krejčíka uvádí nejvýznamnější snímky tohoto nezdolného bouřliváka a zároveň ctihodného nestora naší filmové režie. Takže jsem představován jako režisér nejstarší, bude mi 94, ale já ještě pracuju. Prý ještě jsou na světě režiséři, kteří pracují. Kolik je jich, nevím. Je absurdum, že to nejlepší, co jsem vytvořil, bylo realizováno za komunismu. Za komunismu, za podmínek někdy neuvěřitelných, ponižujících a strašlivých. 33člennou diváckou porotu jsem vám už představila. Má za úkol vybrat nejlepší dílo ze soutěže prvních či druhých filmů mladých evropských tvůrců zařazených v sekci Nová Evropa. V této chvíli už je zřejmě rozhodnuto, ale je to ještě tajné. Počkejte si na další vydání Echa a držme palce našim. Tak ahoj, zase zítra.